Strana 6, cvičení 2. přečteme si zadání. Z nabídky čísel vytvořte příklady tak, aby byly výpočty správné. Každé číslo můžete použít pouze jednou. Takže co tady vidím? Vidím zde dva příklady, jeden na sčítání, jeden na odčítání. Zde vidím nabídku čísel. No a tady mám doplňovat podle počtu cifer. Trojciferné číslo plus dvojciferné rovná se trojciferné. Čtyřciferné minus jednociferné rovná se trojciferné. Tak tady těch trojciferných je nějako víc. Já budu muset asi zařazovat podle toho, co tady je. Jenom jednou. Takže tady je dvojciferné a to tady je padesátka. Desítky, jednotky. Padesát je dvojciferné číslo. Potom tady vidím čtyřciferné, tak to je tady tisícovka a jednociferné. Tak já můžu začít tadyhle. Tisíc bez šesti a je tady výsledek trojciferný? Je. No a tady vlastně mezi těmi čísly je 50 rozdíl. No a teďka jak je mám dát? Jo, já musím k menšímu číslu přičíst těch 50, abych dostal to větší číslo. Dá se to vyřešit možná ještě jinak, já si to zkontroluji. Zkuste najít ještě jiný myšlenkový postup, jak toto cvičení vyřešit.